novela zákona o zaměstnanosti, který vlastně, která byla od července roku 2021, nám vlastně přinesla nový příspěvek, vlastně nový, novou, platbu zaměstnavateli v případě částečné práce, takže je to vlastně příspěvek v době částečné práce, je to de facto Kurzarbeit, o kterém jsme se dlouho bavili a dlouho nebyl uzákoněn. A je to něco podobného, jak jsme v době covidové byli zvyklí na ty antivirové programy, ale bohužel teda ta účinnost přišla až po covidové době, nebo téměř u konce. Ano, to znamená, nebyl nikdy aktivován, zatím jsme ho nikdy nevyužili, ale pokud by došlo k tomu, že v určité oblasti nebo na území celé republiky je důvod k omezení práce, ano, můžou to být právě i třeba nějaké povodně. Nebo jiné živelné události, může to být opravdu nějaká záležitost, infekce, COVID a podobně. Může to být ale i pro určité obory. Bavili se o tom vlastně v důvodu zdražení energií. Ano, takže pro ty vysoce energeticky náročné obory se mluvilo jednu dobu o tom, že by vlastně ten příspěvek mohl být vyplácený zaměstnavatelům. Nakonec k tomu nedošlo. Ale nicméně ty příspěvky v době té částečné nezaměstnanosti, ano, tedy částečné práce, se mohou vyplácet pouze v případě, že tady toto oživí vláda. Takže není to obecný příspěvek, o který by si mohl zaměstnavatel běžně požádat. Pouze...